Krásný den, já vás moc zdravím u svého prvního videa a dneska na úvod povím, že tohle je kanál, který se zabývá astrologií a tranzity planet, a energiemi, jaký vlastně nám ty planety dělají a jakých my momentálně žijeme. Taky tu budu rozebírat novoluní úplňky, jak všechny jejich energie využít. A dneska u mého prvního videa se budeme bavit o tom, jak vlastně nás ovlivní přesun planety Uran do znamení blíženců. Ještě než začnu mluvit o tom, co vlastně přinese Uran v blížencích, tak se pustím do toho, že vám řeknu, co všechno se tady teďka dělo v následujících letech, protože všechny pomalé planety měnily svoje znamení a začínalo to Plutem. Pluto měnilo svoje znamení v roce 2023, kde vlastně poprvé jsme pocítili ochutnávku vodnáře. A co to přináší? Pluto ve vodnáři je na dalších zhruba 20 let a po dobu těch 20 let tady můžeme na té kolektivní úrovni zažívat změny ve společenských strukturách, ve společenských mocnostech a můžeme vlastně zažívat situace, kdy nějaká temnota, která je vlastně skrytá ve společnosti, bude vycházet na povrch, takže třeba pokud se někde nehezky jedná se znevýhodněnýma lidma, s postiženýma lidma, a pokud se k někomu nehezky chová například v nemocnicích nebo v různých místech, kde jsou ty lidi znevýhodnění, třeba i bezdomovcům, tak tohle všechno bude teďka v následujících letech vyplouvat na povrch, tak aby vlastně se ta špína, ta temnota takhle vytáhla na povrch a mohlo docházet k té reformě společnosti, k obnově a vlastně toho, jak ta společnost funguje, to, na čem ta společnost staví. Takže myslím si, že v následujících těch 20 letech nás budou hodně potkávat témata, že se čas od času vynoří prostě něco náhlého, šokujícího, co vlastně není úplně pozitivní, co nemá úplně hezký nádech a vychází to z toho důvodu, aby se ta společnost měnila. Takže tohle nám vlastně přináší Pluto ve vodnáři. Je to teda úplně ve zkratce takový ty nejzákladnější věci. Mimo jiný Pluto ve vodnáři vlastně přináší i hluboký vzestup a pád elektroniky, takže třeba televize. Jo? Například televize může být na úpadku, protože vstoupá umělá inteligence. Takže ten byste se měli představit, jak vlastně se to může jakoby měnit, protože vodnář je právě znamení, který řídí elektroniku, který řídí internet, sociální sítě a když vlastně nám tam Pluto vstoupí, tak všechny tyhle věci, které ten vodnář představuje, stejně jako společnost, komunity, přátelství, taky i lidi se stejně smýšlejícím způsobem, tak všechno tohle může jakoby procházet velkými přírody, tak aby vlastně ta společnost se jakoby dostala na lepší vlnu. Tak aby jsme se vlastně dostali k jednotě, protože až bude Pluto přecházet do znamení ryb za těch 20 let, a vlastně teďka už to nebude 20 let, to už bude mít, tak nás právě bude čekat jakoby transformace té jednoty. Takže tohle je taková příprava na to, jak spolu jako lidstvo dokážeme držet pohromadě. Tohle to teda o Plutu ve vodnáři a podíváme se dál, podíváme se na tranzit Neptunu. A Neptun vlastně se přesunul do znamení Berana teď nedávno, přesunul se v únoru roku 2026 a to je vlastně druhý pomalej vzácnej tranzit v poměrně krátkém čase, protože teďka nám bude znamení měnit i Uran, konkrétně ho bude měnit nahrávám 22. Takže za 2 dny nám bude Uran měnit svoje znamení. A co vlastně přináší tady ten Neptun, aby jsme do toho potom mohli zařadit ten Uran a věděli, jak to doplní tu energii, která tady už je rozjetá od toho roku 2023.
Tak, první ochutnávku toho tranzitu Neptunu jsme mohli pocítit už v roce 2025. Jo, to bylo loni, teďka zase musela trošku srovnat data a roky. Tak vlastně loni jsme mohli pocítit už první ochutnávku a letos už to energie jede naplno, protože Neptun už je definitivně ve znamení Berana, už se nebude vracet do ryb, takže ukončil svoje 12leté putování a vlastně z 12 let, který nechá za sebou, to pro nás bude znamenat, že kolektivně necháváme za sebou nereální představy, nereální iluze. Můžeme být jako rychleji rozhodnutí s tím, jakou vizi převedeme do reality, za čím si půjdeme, co je nereálný a co naopak je reálný. Takže v našich životech může být méně zmatku, protože Beran je znamením akce a přímočarého jednání, kdežto ryby jsou znamením, kde vlastně se často můžeme ztrácet ve svých myšlenkách, ve svých jako těch vzorcích a představách, kterým věříme. A zároveň to vlastně je i znamení úniku od reality, takže často vlastně, když jsme se z ničeho nemohli vymotat, tak jsme mohli pociťovat, že v té situaci vlastně zůstáváme dlouho, nebo že jako z toho nemůžeme udělat krok. A tím, že vlastně Neptun se přesunul do znamení Berana, tak tato energie se stává krásně plynulou. Je to jednodušší, je to rychlejší, všechny naše vize se rychleji dostávají do reality, všechny nereální představy můžeme rychleji prokouknout, můžeme se rychleji vymotat z toho, co nefunguje, méně zůstávat v pozici oběti. Jo, takže tohle je jako skvělý transit, protože Neptun začíná svůj nový 12letý cyklus a začíná ho právě v Beranu, protože Beranem všem začíná. Takže, nebo 12 letý Neptun má ten cyklus zhruba tak 100 letý, ale tím vlastně, že ryby jsou posledním znamením zvěrokruhu a Beran je první, tak vlastně Neptun ukončil celou tu svoji 100letou putovací cestu. Takže tady vlastně, když to shrnu zatím, tak tady máme vlastně energie Pluta ve vodnáři, která mění společnost, mění vlastně to, jak ta společnost funguje, mění vlastně to, co je pro tu společnost důležitý a na co se společnost zaměřuje, vytahuje to, co nefunguje na povrch. Neptun v Beranu nám tady vlastně dodává akce a motivaci jít za svýma vizema, jít za svýma představama a vlastně i s tím, co je skrytý, tak Neptun v Beranu vychází na povrch, což krásně podporuje energie toho Pluta, protože opravdu to, co nefunguje ve světě, se může dostávat více na povrch a do vědomí ostatních lidí. A co nám potom přináší tedy konečně ten Uran? Uran mění své znamení po 7 letech, 7 let pobýval ve znamení Býka a teď se přesouvá do znamení Blíženců. Uran je planeta náhlých šokujících změn, je to planeta, která vlastně řídí technologie, která řídí sociální sítě, která řídí vědu, vědecké pokroky. Taky to je planeta, která řídí společnost a všechny komunity, které vlastně tady máme, takže i různý revoluční hnutí a nebo všichni lidi, kteří jsou nějakým způsobem odlišní, patří pod planetu Uran. Takže každý, kdo vlastně nemá nějaký společensky daný standard, dám příklad. Všichni máme dům, máme připojení, protože koukám tohle video, máme na čem koukat na tohle video a vlastně někdo ten standard nemá, takže automaticky vlastně je odlišný od toho našeho standardu, na který my jsme zvyklí. Blíženci naopak proti Uranu, tak vlastně jsou znamením pohybu, lehkosti, komunikace, sdílení informací, potom i zvídavosti, učení, nervového roztěkání. Znamení blíženců velmi přítomná taková roztěkanost, takže jako chceme dělat tohle, chceme dělat tamto, chceme to dělat hrozně moc a teďka se neumíme úplně chytnout a nějak systematicky to poskládat, aby jsme vlastně mohli dělat tohle a i tamto, ale systematicky, ne všechno najednou. A právě
transitem Uranu do znamení blíženců nás čeká velký jakoby zlom a velký změny v tom, jak budou podávány informace. Jakým způsobem ty informace budou sdělovány. Taky tady můžou ty informace v následujících 7 letech, které k nám budou proudit, být jako takhle, jo, prostě hrozně rychle. Může to být skrze ty sociální sítě, internet, média, skrze komunikaci, takže velký přísun a zároveň i velký odliv informací nás tady bude čekat v následujících 7 letech, protože Uran, jak už jsem říkala, tak on mění. Jo, takže prostě ty informace, které představují blíženci, tak se budou proudit rychle. Bum, zase se to změní, zase jiná informace. Takže tady může být velmi velký výkyvy a skoky v tom, co vlastně se sděluje lidem. Další, co nás tady může čekat s Uranem v blížencích, tak jsou i změny v komunikaci a v myšlení lidí. Spousta lidí může začít jinak přemýšlet a může docházet k silnějšímu a častějšímu zvědomování si nějakých nefunkčních vzorců, podle kterých žijete, které vám vlastně byly generačně a i jako komunitně předávaný a podle kterých jste roky žili, ale vlastně s vámi vůbec nesouzní. Takže teďka tohleto se tady může filtrovat a může se to tady krásně měnit proto, aby vlastně ta společnost šla za tou vizí té lepší společnosti, za tou vidinou, aby se to mohlo naplňovat. Uran v blížencích nám přináší právě energii, která je vhodná pro to, aby jsme se my jako lidstvo kolektivně začali zvědomovat a měnit svoje názory. Odkládat nefunkční. Vyloženě bych i řekla, jako mít revoluci ve svojí vlastní mysli, tak, aby jsme se posunuli. Takže tohle je další věc, která nás tady může čekat v těch následujících 7 letech. A potom, jakož blíženci řídí nervovou soustavu, a Uran se vlastně dělá na ty změny, tak kolektivně můžeme pociťovat větší nervový vypětí, větší míru stresu, větší míru takového celkového napětí a nervozity. A jak s tím pracovat? Na tohle to jsou úplně skvělé techniky, kde vlastně se zaměřujete na přítomný okamžik, anebo se dokážete skladnit dechem, a nebo čímkoliv, co vlastně vás povede hned do přítomnosti. Protože tím, jak vlastně Uran je planetou, která dělá ty revoluce, mění, tak blíženci tím, jak vlastně řídí tu nervovou soustavu, tak my jako lidstvo, konkrétně citlivější jedinci, to můžeme pociťovat a tu kolektivní energii natahovat. Takže potom může docházet právě k takové nervozitě, která ani nemusí být vaše, ale může být vlastně z toho kolektivního hlediska. Tak a co vlastně, já teď koukám přímo jakoby na ten radix, kde vlastně Uran přichází do znamení blíženců. A když tento koukám, tak tady vlastně máme od Uranu krásný trigon na Plutovi vodnáře. Takže to znamená, že ten Uran svým přechodem vlastně podporuje napřímo změnu té společnosti. Což je to, co jsem tady říkala, protože jak jsem mluvila o tom Plutu. Uran vlastně i přímo řídí znamení vodnáře, to je jeho vládnoucí planeta. A jak už jsem říkala, tak to Plutové vodnáře mění, vytahuje vlastně z hlubin té společnosti všechno nefunkční. Ten Uran v blížencích mění nastavení smýšlení nás jako jedinců, ale zároveň i té společnosti. Vyloženě to může být i změna jakoby nastavení smýšlení v rámci národů. Jo, takže třeba i celý národ se jakoby může posouvat tak, že se začne měnit třeba to kolektivní myšlení. Třeba, co jsem se teďka vzpomněla, od nového roku, teďka vlastně od roku 2026, tak máme nový zákon o tom, že vlastně jsou zakázané fyzické tresty na dětech. A za mě je tohle projev Pluta ve vodnáři, protože vlastně ty fyzické tresty na dětech nejsou úplně něco jakoby přijatelného v novém světě,
který vlastně se formuje. Můžeme to vidět všechno skrze ty planetární aspekty a tranzity. A tohle je zkrátka prostě už není přijatelný. A ten Uran v blížencích právě teďka bude podporovat to, že ta společnost se tomu bude jakoby přizpůsobovat, že ta společnost to začne vidět, jo, víc, že prostě začne pronikat do té hloubky těch lidí, že jako opravdu tohle téma nebylo správný. To je jenom takový příklad na to, abyste si dokázali představit, jak se to tady bude zhruba projevovat. A co dalšího nám potom přináší Uran v blížencích? Přináší třeba i změny na základě cestování, takže myslím si, že může být jakoby velký vzestup třeba různých pracovních cest anebo i různého cestování, ale takového toho cestování, kdy se jako zase rychle vrátíte domů. Nemyslím si, že by to byly jako cesty do ciziny. To prostě častěji jako se mohli setkávat s tím, že spousta zaměstnavatelů začne třeba nabízet různé školení v cizině, nebo školení v cizině, ty asi jo, ale ne jako třeba práci jako z jiné země. Jo. To jako potom záleží na individuálu. Ale myslím si, že jako klidně se můžou objevit i jako více zahraničních školení, protože se vlastně začnou víc propojovat jakoby ty komunity, ty národy. Jo, takže to tady klidně může být i vlastně vidět v tomhle, v těch pracovních cestách do zahraničí, kdy se zase vlastně rychle vrátíte domů a nezůstáváte tam moc dlouho. Co vlastně představují blíženci, tak jak už jsem říkala, máme komunikaci, informace, myšlení, potom máme krátké cesty, potom vlastně máme třeba i psaní, jo, i psaný slovo, i vlastně sdělování těch informací. Může to být vlastně i velká jakoby změna, potom samozřejmě, když se na to podíváme s odstupem těch 7 let, tak to uvidíme jako velkou změnu, ale v průběhu těch 7 let se tady vlastně může dít to, že se bude měnit to, jakým způsobem se vlastně ty informace nám předávají. Může se měnit třeba způsob psaní, jakým se to předává. Třeba noviny už nemusí mít takovou sílu, jakou měly, protože vlastně za těch 7 let už ty generace se taky trochu mění. A myslím si, že jako zrovna generace, jako jsem já, už jako noviny skoro vůbec nečte, protože mám všechno na internetu. A tohle to si myslím, že se tady právě bude v těch následujících 7 letech taky dost ukazovat, že bude opadat a měnit se vlastně ten způsob, jakým se ty informace předávaly. Já už jsem o tom mluvila tady prvně, mluvila jsem o tom skrz tu třeba televizi a umělou inteligenci. A teďka vlastně o tom mluvím i skrze tu psanou formu. Tak to je vlastně potom máme dál. Tak mně se tady hrozně líbí, že vlastně ten Uran a Pluto tvoří spolu s Neptunem v Beranu malý trigon, který ukazuje vlastně na takový potenciál, který tady je k té tvorbě lepší společnosti, kde vlastně jako se budeme všichni víc sami sobě rovnější. Teďka jsem to řekla špatně. My se budeme všichni víc sami sobě rovni. Tak tohle se tady vlastně formuje, tato struktura společnosti. A naplno to samozřejmě potom uvidíme až jako za pár let, že jo, nebudeme to vidět prostě hnedka zítra. Ale ten malý trigon ukazuje na to, že je tady potřeba trochu vědomějšího jakoby začlenění. A já si myslím, že to vědomější začlenění tady jakoby probíhá už jenom, když se podíváte na to, co se tady vlastně děje jakoby v předchozích letech. To, jak vlastně se v průběhu teďka třeba těch 3 let objevuje víc takových třeba utajovaných věcí, které nejsou pěkný. Může to jít třeba z mocností nebo z různých vládních organizacích a nebo vlastně odkudkoliv, kde to bylo skrytý. Takže klidně i z toho zdravotnictví nebo třeba z psychiatrických léčeben, protože to Nekrátky udělal nějaký článek, že vlastně se tam k těm pacientům jako chovali úplně strašně, že je tam týrali a
To je prostě úplně nemyslitelný, co se jakoby děje, takže všechny ty věci vycházejí na povrch a vlastně ten Neptun v Beranu tady krásně pomáhá umocnit vlastně tu vizi toho, jak ta společnost se jakoby rozvíjí. Jo, ten Neptun to žene krásně kupředu. Takže tohle se mě tady moc líbí, že tady máme takhle pěkný a pozitivní aspekt. A ještě, když bych vlastně třeba měla říct, jak tu energii využít, vlastně vy na té osobní rovině budete zažívat změny způsobu smýšlení, změny třeba v komunikaci nebo se zbavovat nějakých svých starých vzorců, podle kterých jste byli zvyklí fungovat, a nebo třeba, kde vás čekají takový kratší cesty z nenadání, že prostě se rozhodnete a řeknete jedu sem a jedu tam a prostě pojedete, bum. Hotová věc. Když byste se potom chtěli podívat vy sami, jak vás konkrétně se dotýká vlastně tenhle tranzit a do jaké oblasti vašeho života se tyhle změny budou nejvíc vnášet a kde vlastně ty změny budou probíhat u vás, tak to jde vidět na Astrosíku. Pokusím se sem nahoru někam dát odkaz. A jsem že to je moje první video, tak nevím, jestli se mi to povede. A možná spíš odkaz bude hozený tady dole v popisu pod videem. A tam na Astrosíku vlastně si můžete dát svůj radex, zadat si tam své údaje, datum, čas a místo narození a potom se podívat na domy, kde vlastně vám to tranzituje, ale myslím si, že spousta lidí vůbec neví, jak to najít, co to je, jak se v tom zorientovat. Takže vám do popisku videa přidám i odkaz na můj Instagram, kde se můžete podívat na můj zeď, na stěnku příspěvků a hnedka jako první příspěvek, nebo druhý, teďka se nejsem úplně jistá, tak hnedka první nebo druhý příspěvek, který mám na zdi připnutý, jsou právě o tom, jak se zorientovat ve svém radixu a jak se ho najít. Takže asi můžete podívat na můj Instagram, abyste si dokázali najít svůj radix a potom, když se vlastně podíváte zase na můj Instagram, zase na můj zeď, tak tam máme rozepsaný i domy, co znamená jaký dům. Vy už z předešlého příspěvku budete vědět, kde ten dům vlastně je, jak vypadá. A jenom si to dokážete potom spojit úplně jednoduše, že si řeknete, jo, aha, tak změny a revoluce v mém myšlení a v mém sdělování informací se mě dějou třeba v oblasti 7. domu. Takže se mě dějou v oblasti vztahů, takže asi začnu jinak přemýšlet nad vztahama a asi začnu jinak vlastně komunikovat ve vztahu v průběhu těch 7 let. Jo? Takže úplně takhle jednoduše si to potom dokážete spojit, abyste věděli, co přesně to přinese vám. A úplně ve zkratce, pokud byste chtěli detailnější konzultaci, a nebo se podívat na svůj radix do hloubky, vědět, jak se vás dotýká tranzit Uranu, co vám to může přinést a tak vám jsem přidala odkaz i na můj web, kde si můžete objednat na astrologické rozbory a nebo na výklady karet. A to by bylo za mě asi všechno. Já vám moc krát děkuji za shlédnutí, budu moc ráda za like a odběr, za jakoukoliv podporu, za komentář, za sdílení s přáteli. Udělá mi to moc velkou radost a podpoříte tím to, co dělám. Takže bych vám chtěla moc poděkovat a mějte se krásně, budu se těšit zase u příštího videa.